Přímo v prohlížeči Chrome můžete využít k vyhledávání obrázků technologii Google Lens. Stačí kdekoliv na stránce kliknout pravým tlačítkem a v kontextové nabídce kliknete na vyhledat obrázky pomocí Google Lens. Nyní si tažením vyberete část stránky s obrázkem a otevře se nová karta, ve které se zobrazí výsledky vyhledávání vizuálně podobných obrázků.